OK. Já vás všechny zdravím u dnešního videa. Jsem ráda, že se takhle po dlouhý době jako vidíme a slyšíme a je to super. No, ale mám pocit teda, že to dneska bude jako dlouhý, protože nevím, taková jako přetucha. Dneska jsem zase taková jako strašně užvaněná a mám pocit, že budu strašně odbočovat všemi směry, tak jak já to vždycky dělám, takže se omlouvám. No, ale zase si myslím, že se tady dneska dozvíte spoustu užitečných informací, takže aspoň něco. Dneska to bude o menstruačních kalhotkách. Možná se vzpomenete, že já jsem asi rok a půl zpátky točila video taky o menstruačních kalhotkách, tam jsem ukazovala dvoje, jedny od české značky Snugs a druhé od, myslím, že anglické značky Flux. A jenom jako zpětně bych chtěla něco po takovéhle době říct k tomu videu, případně jste ho neviděli, tak se můžete podívat. První věc je, že v té době, kdy já jsem vlastně natočila a vydala to video, tak přestala komunikovat ta jaksi anglická strana Flux kalhotek s českým e-shopem, kde vy jste si to vlastně jako objednávali ty kalhotky, že spousta z vás si je objednala a bohužel nikdo je potom nedostal, protože vlastně tím, že spolu přestali komunikovat a prostě nedodali zboží, tak to vlastně celý krachlo a vím, že vám vraceli prostě peníze a stornovali objednávky a tak dále. To mě teda mrzí, že to prostě bylo takhle, že to takhle jako blbě dopadlo. Ale kdybyste o ně ještě třeba někdo měl jako zájem, tak jsem se dívala, že oni nějak snížili poštovné na tom jejich anglickém e-shopu a máte tam poštovný zdarma nad 50 liber, což už v podstatě máte jako splněný, když se objednáte dvoje jejich kalhotky, takže to si myslím, že je dost v pohodě. Kdyby vás to zajímalo, hodím vám dolů odkaz. No a něco k těm Snugs kalhotkám. Já si myslím, že dost možná, i když jste jako nikdy, já nevím, menstruační kalhotky nehledali, prostě vás to nějak jako nezaujalo, tak jste o nich možná slyšeli, tedy o těch konkrétních, protože já mám pocit, že jednu dobu to bylo úplně všude, že prostě byla spousta reklama internetu, že jsem nemohla v podstatě jako otevřít žádnou stránku, aby mi tam jejich reklama nevyskočila, dost možná, že to je nějaký algoritmus, a že prostě tím, že jsem točila to video, tak prostě potom se mi to neustále ukazovalo, já nevím, dejte mi vidět, jestli taky jste se cítili v jeden moment už skoro utlačování, ty zase mě utlačují reklamy na vásky, prostě to je všude. Už jako, už začínám k ním mít fakt tak normálně odpor kvůli těm jako reklamám, které se mi všude objevují. No, v každém případě, já jsem v tom videu zmiňovala jednu věc a to, že mám pocit, že vlastně oproti těm Flux kalhotkám, i když to je v podstatě jako stejný materiál, že není až tak příjemný. Že jako fajn, ale prostě na pokušce mi prostě ten materiál od Flux kalhotek byl jako komfortnější, příjemnější, hebčí a tak dále, tak dále. No a teda po tom roce a půl můžu zhodnotit, že mě ten materiál kalhotek od Snugs začal jako fakt štvát, že normálně, asi je to i tím, že jsem během těch posledních dvou let hodně přišla z takových těch krajkových kalhotek, které většinou už jsou z polyesteru, polyamidu, prostě z nějaké syntetiky na kalhotky z bambusu, z tenců, z organické bavlny a podobně, což je jako fakt úplně nebe a dudy. A teď, když jste zvyklí na něco takového a jednou měsíčně si vezmete ty kalhotky z té syntetiky, tak je to úplně jako iritující, já nevím, no. A, takže to je taková jedna jako věc. A druhá věc, mě asi po roce začaly z těch kalhotek normálně všude možně vylízat, nevím, jak to tam uvidíte, já zkusím dělat záběr, prostě vylízat takový gumičky, jo, že to všude popraskalo, celé se to skrabatilo. Ne, že by jako nebyly nositelné, že by to byla nějaká jako velká vada, spíš to vypadá debilně, jako asi takhle. Takže mě to trochu zklamalo, protože ty kalhotky stojí nějakých 750 korun, některé stojí 850 a podobně. A to je jako důvod, proč já bych se asi už teda znova nekoupila a taky proč jsem se rozhodla teda ještě v rámci toho, že já jsem ztratila své Flux kalhotky, já prostě nevím kde, ale někde jako se zašantročili. No, tak prostě jsem si říkala, že bych chtěla vyzkoušet nějaký nový. No a tak teda se dostáváme konečně k dnešnímu videu fakt a ukážu vám troje nové kalhotky, co tady mám teda. Jako ne to je, ale prostě o tří různých značek. No a teda musím říct, že mám velký štěstí, že skrz to, co dělám, tak jsem jako vždycky dostala zdarma k recenzi, tak abyste věděli. No a mám tady za prvé kalhotky od české značky Saju. Potom tady mám dvě kalhotky z e-shopu Maluna. Možná si vzpomenete, já jsem s nima spolupracovala už před další dobou a dostala jsem od nich takový krásný duhový menstruační kalíšek od značky Yuki. Oni mají spoustu sortimentu jako právě zaměřeného na menstruaci, takže se určitě podívejte. No a začnu asi těma českýma kalhotkama. Mám dvoje, oboje takovéhle pěkně temně modré. Jsou to vlastně jediné dva modely, které oni mají pro svou menstruaci, což bych měla asi ještě zmínit. Prosázela jsem všechny ty kalhotky vybírat podle toho, aby byly co nejtenší.
A to proto, že já ty kalhotky nepoužívám jako jedinou menstruační pomůcku, já je prostě používám jako takovou pojistku ke kalíšku. Takže jestli vy mi potom budete třeba psát takový jako a jak dlouho vydrží, aby neprotekly a tak dále, já nevím. Já bych vám to ale upřímně stejně byla schopná říct, ani kdybych je používala přímo k menstruaci, protože prostě každá jsme jiná, každá máme tu menstruaci jinak jako silnou, jinak slabou, takže jako asi informace o tom, že mě vydrží 4 hodiny, vám bude stejně nakonec k ničemu, protože to potřebujete vyzkoušet sami na sobě. Ale mě prostě není tady tato jako forma nebo metoda jako menstruace pohodlná, prostě já nemám ráda vložky, nemám ráda, ať už to jsou klasické vložky nebo takové ty látkové, nemám jako ráda prostě sami o sobě menstruační kalhotky. Pro mě je to skvělá věc právě ke kalíšku, kdy i když mi se nestává, že by se mi stala jako nějaká nehoda, že by mi nějak protekl, tak prostě člověk se občas trochu ušpíní, anebo třeba takový ten úplně poslední den, mě už prostě přijde zbytečný mít kalíšek, ale je dobrý mít nějakou pojistku, aby si člověk nezašpinil to prádlo, a myslím si, že tohle je prostě ekologičtější varianta, než používat i jednorázové slipové vložky nebo jednorázové intimky. No a zpátky k těm kalhotkám jako takovým, já jsem říkala, že to bude hrozně dlouhý. No, oboje ty kalhotky jsou teda z větší části ze syntetického materiálu, vlastně tady to tělo kalhotek je ze syntetiky. Co jsem pochopila, syntetika se hlavně u těch kalhotek používá proto, aby velmi rychle uschly, protože prostě ano, nylon vám uschne mnohem rychleji než třeba bavlna nebo tencel nebo jako cokoliv. Ale teda musím říct, že oproti těm třeba snacks kalhotkám, které jsem zmiňovala, když vlastně obojí je syntetika, tak tyhle ty kalhotky jsou na těle mnohem příjemnější, jemnější, hebčí, materiál je takový trochu chladivý a jsou jako moc pěkně zpracovaný. Ale bomba je to, že vlastně ten rozkrok kalhotek, respektive ta vrchní vrstva, kterou máte přímo vlastně na těle, je z merino vlny a to je něco tak strašně příjemného. Jakože opravdu, co zní asi divně, ale opravdu, když je nosíte, tak cítíte rozdíl, jestli máte tady tuhletu vrstvu z merina nebo z bavlny nebo prostě z nějakého přírodního materiálu, nebo jestli je to prostě nějaký jako nějaké mikrovlákno prostě ze syntetiky a podobně. A je to prostě strašně fajn. A ty kalhotky, já jsem hodně očekávala, jaké budou, jestli nebudou třeba příliš hrubé, ale když je mám na sobě, tak nemám pocit, že bych měla nějaké jiné prádlo než takové to svoje jako klasické prádlo, jo, takže rozhodně to není nějak omezující, rozhodně se třeba nějak nerýsuje pod kalhotama a podobně a je to fakt super, netuším opravdu po jaké době třeba protečou nebo neprotečou, ale tyhle ty kalhotky prostě nejsou určený pro nějaké první dny menstruace a tak podobně, samozřejmě mají spoustu různých jiných ne vzorů, ale prostě různých jiných jak to říct, modelů, které jsou určené právě i pro jako silnější menstruaci a mají i prostě s vysokým pasem a různý, takže se určitě podívejte a rozhodně je super, že to je teda česká značka a že se vyrábí ty kalhotky v Česku. Pak se vrhneme na ty dvoje kalhotky z e-shopu Maluna. První jsou od značky Love Luna, což by měla být australská značka, ale její prádlo se šije v Indonésii. A teda když jsem to četla, tak jsem si říkala, tak jako to asi nebude moc udržitelný, když oni hodně jako píšou o udržitelnosti na svých oficiálních stránkách, tak co si budeme říkat, v momentě, kdy určitá společnost je odkudkoliv, jako z Německa, z Anglie, z Austrálie, z Česka a nechává si šít oblečení v Číně, Indonésii a kdo ví kde, tak většinou se to dělá proč, protože je tam prostě levnější pracovní síla a nemusí tolik platit zaměstnancům a tak. Ale dost mě překvapilo, že na svých stránkách píšou, že vlastně ty jejich, ne továrna, ta jejich manufaktura v Indonésii má zlatý certifikát od Rep Organization, nebo jak se to píše, já vám hodím dlouhý odkaz. V podstatě jako by to mělo jaksi zaručovat, že prostě na tom pracovišti probíhají jako etické podmínky, že ti zaměstnanci dostávají fakt adekvátní mzdu, že nejsou nějak vykořisťováni, že tam nepracují děti a podobně, což si myslím, že jako docela fajn, udělalo to na mě dojem. Ale stejně, já jsem teda neřekla, kolik stojí ty sajou kalhotky, ty stojí od nějakých třeba 750 korun do 850 korun, tak tyhle ty stojí 350, což na jednu stranu je jako bájo a myslím si, že to je skvělá věc pro někoho, kdo si není jistý těma menstruačníma kalhotkama jako tím konceptem, jestli by to pro něj jako bylo OK nebo ne, tak 350 korun samozřejmě je o polovinu méně než prostě těch 750.
Ale jako když víte, že je to tak strašně levný, tak i jasný, že se někdy ušetřilo se buď na materiálu, nebo na té práci, nebo prostě jako na něčem. Ale ty kalhotky jako na tu cenu jsou, nebo na tu cenu to zní blbě, jako i kdyby byly dražší, tak jsou opravdu příjemný a dobrý. Opět prostě tělo je ze syntetiky, ale tady tahle ta zase vrchní vrstva je ze 100% bavlny, což je moc fajn. Jsou opravdu tenké, příjemné na nošení. Příjem pocit, že ty saju kalhotky jsou ještě o něco tenčí, kdybyste to opravdu zase třeba chtěli nosit jako já, jako místo intimky, tak by šla asi možná po těch saju, ale jako není v tom nějaký zásadní rozdíl. Jediné, čeho bych se tady u těch kalhotek upřímně časem bála, je vlastně jako tady tato látka, ze které je tělo kalhotek, protože to je strašně tenoučký a průhledný. A Ježišmarja. A jako na to nošení je to prostě fajn, ale já si nejsem jistá, jako když to budu prát další rok a půl, co se s tím stane. Ale jinak ta kvalita vypadá dobře, jako když se podívám na ty švy, jak je to ušitý, tak bych čekala upřímně, že ty kalhotky budou stát víc než 350 korun a jsou moc příjemný. No a poslední, co vám ukážu, tak jsou kalhotky od značky Dorina. A to je teda německá značka, ale vyrábí svoje kalhotky v Číně. A tam jsem teda bohužel našla ani jako slovo o tom, že by měli třeba nějaký certifikát, který by zaručoval, nevím, nevykořisťování tamnějších jako švadlen a podobně, takže nevím úplně, co si o tom jako myslet, no. Ale ty kalhotky samy o sobě jsou opět jako velmi příjemný. Tyhle ty stojí nějakých 700 korun, ale máte tam dvoje v tom balíčku, takže se to vychází na nějaké 300. A ty teda, i když to je v podstatě zase furt jako obdobný materiál, tak nejvíc působí jako plavky. Jako, co jsou plavky? Prostě, že jo, syntetika, aby vám to rychle uschlo. A nevím, tohleto, když já na to šáhnu, tak prostě mám pocit, že sahám na plavky. Jsou opravdu chladivý, příjemný, úplně jako heboučký, hladký, ale zase na to, že tyhle by měly být vlastně úplně jako nejtenčí, tak tady z těch třech kalhotek, které jsem ukazovala, tak vlastně jsou nejhrubší. A i tím, jak jsou vlastně ušité, že vlastně ta jako vypolstrovaná vrstva jde až úplně nahoru, jako tady, jak máte do půlky zadku, tak bych řekla, že jsou nejvíc i pro takovou jako až bych řekla střední menstruaci, jo? Že jestli chcete kalhotky místo intimky, tak do tady těch bych nešla, protože mi přijde, že to postrování je zbytečně vysoko, že už prostě to cítíte trochu na tom zadku a že prostě jsou jako pro moje účely zbytečně vlastně tlusté nebo zbytečně vycpané, nebo jak to říct. A co jsem ještě nezmínila, tak vlastně tohleto jsou jediné kalhotky, které v sobě nemají ani nitku z nějakého přírodního vlákna, všechno to je syntetika, i tady vlastně včetně toho rozkroku. A jako ta látka na omak je prostě příjemná a je v pohodě, ale jakože když to potom srovnáte prostě s tou merinovlnou nebo s tou bavlnou, tak tam cítíte rozdíl. A kdybych měla ty troje kalhotky pomyslně tak nějak jako srovnat vedle sebe, které bych si koupila jako top a jak to jde dolů, tak jako první by pro mě byly tady tyhle ty saju kalhotky. Jsou jako extrémně příjemný, ta merino vložka je prostě jako geniální, já jenom hlavně doufám, že jednou prostě přijdou s tím, že vlastně budou dělat i to tělo kalhotek z nějakého přírodního materiálu, protože pak si myslím, že to bude jako totální bomba, hrozně se na to těším, tohle je fajn, ale to si myslím, že bude jako ještě mnohonásobně lepší a taky je samozřejmě super, že to je vlastně česká značka, šiju v Česku, podpoříte prostě zase malou českou firmu. Potom bych zvolila ty kalhotky od Lavluna, protože ty mě opravdu překvapily a fakt si myslím, že jako pro někoho, kdo neví, jestli jo nebo ne s těma kalhotkama, tak ta cena bude pro něj jako báječná, 350 korun. Opravdu mě hodně překvapily a jsou moc příjemný, ráda je nosím. A pak teda na tom pomyslném třetím místě zůstaly ty Dorina kalhotky, které teda jako nejsou špatný, ale mám pocit, že prostě ty dvoje, co jsem teď ukazovala, mají určité benefity, které prostě tady tyhle ty kalhotky opravdu předčí. Možná ještě obecně pár slov k té péči o ty kalhotky. Ono v podstatě v momentě, kdy si je sundáte, tak byste je měli přičvachnout v chladné vodě a potom pokud zrovna jako neperete, tak je prostě normálně někdy pověste, nechte je uschnout a nebo je rovnou můžete hodit do pračky. Nepoužívat aviváž, nepoužívat bylidlo, nejlépe prostě používat nějaký tekutý prací prostředek a prát tak na 30-40. Ono se to liší trošku podle těch použitých materiálů a samozřejmě každá ta značka vás informuje o tom, jak se máte nejlépe o těch kalhotkách
hrobky stát, aby vám dlouho vydržely, aby vám právě jako se neponičily, ale i když jsem se k těm snack skalotkám fakt jako chovala tak, jak jsem měla, tak prostě po roce už jsou na tom dost bídně. No a to bylo úplně všechno. Jestli máte nějaký dotaz na mě, tak samozřejmě budu ráda, když mi ho napíšete dolů do komentářů. A taky, jestli jste vyzkoušeli menstruační kalotky, jaké třeba konkrétně, tak si taky ráda moc počtu jako vaše konkrétní recenze. No a to je všechno. Mějte se krásně, vidíme se příště u nového videa a samozřejmě všechny odkazy budete mít dole pod videem v inboxu. Mějte se krásně.